Martina, už jdeš opředu! Martina, už jdeš opředu! Pojď to sem, pojď sem, už opředu! Teď se kurva nahromadě, teď si můžete přidávat! Páca hraje dobře, ty. Páca. On je tam bobral všechny. Ale hovno platný. Přindík dobře. No, to mi obrátí. Trenér Pavlík. Se furt říká, to je ten tvůj Kuba, no, tak Kuba. Ten člověk, pak máte!
Znam to kecá, vejdeš to jíma. Čet, ty jo. Je, nepovolený doping tohle. Ještě 15 minut, tě odnesou. Tam se ti takhle mi dávají ruku a říká, že jsem to pískal dobře. Jenom proč to bliká kurva? Čemu by viděli, že tady mám auto, aby mi do toho nekopli, jo? Ježišmarja, to minu. On to odpískal. Je to o tom jedem na pivo. Zaklapil. Ale musím tam stoupá bez toho motoru.
Jdeš do obrazu, tak svižnějc. Takhle to vypadá, jako že se u toho zašíváš. Já na to ani nelítám, prosím tě. Spání tam si kecá. Co? Ne, ty tam ještě byl. Když, hele, když hovoří chlapi, jo, tak řeší určitě důležitý problém. A když se baví ženský, tak řeší nějaký nepodstatné smysly, víš? Že je to tak. Požil. Jsem požil.
tam ten, jak tam za ním nikdo nesedí, tak je to hned. Ano, na kameru, to bylo na kameru.